Tak, vítejte u mého dalšího videjka ze SnowRunneru. Tak já už mám skoro to ostrovní jezero objevený. Udělal jsem si tady pár úkolíčků, jakože odemknutí mostu a takový. Tak, já si to tady pauznu. Tady si to nahodím. Dáme si nějakou hudbu. A můžeme frčet. Tak co? Co tady budu pokračovat? Zbrocená anténa. Co je tady za úkol? Nákladní kontejner. Ten najdu kde? Jo, u toho. Tak já to vezmu tady. A pak se uvidí. Já to nejdřív to proskoumám tímhle. Vyjde to? Nevyjde. No jasně, poškození. Radši si koukám, opravím auto. Sebeska, dám vše. Přemýšlím si tu hudbu trošku nestišit. Dám nahon na všechny, když je to tak nějak zbytečný. No, tady je autíčko. Tak, zobrazit jako. Znáš Jima, zdejšího farmáře? Asi ne. O víkendu jel na lov a s autákem zapadlo močalu. Vlastně myslel, aby ho odtamtud určitě nedostanu. Já nechceš to zkusit ty? Tak, můžu zkusit, že jo. Táhnout ho. Tak to bych mohl využít. Rovnou prozkoumat okolí. Čemu nebo pravé možná, tak by bylo dobrý ho táhnout. Aha, došlo palivo. To je co? Je anténa nějaká? To byl asi ten úkol. Tak. Přemýšlím si to auto táhnout sem. Zkusím. Trošku šetřit s naftou. Co budem, ukázalo se to trošku. Jo, takže kousek ho potáhnu.
Tak to tady odložím. Bylo dobrý, kdyby mi to auto zůstalo asi. Tak. Místo se lepší. No, tak to je tamhle. Firemní expanze. Takže si tady co, no? Hej. Ber. Co to můj chce? Tak učináme. Tak, co dál? Hořící sudy, co to je? Sudy s naftou. Na plošinu z barvy. Aha. Jo, to je časovka nějaká, tak to nechci. Tak, to zborce na anténa, to je ten konťas. Vlastně, ale... Tady nabírat? Jo. Jo, je tady nákladní kontejner. Firmní expanze. Tam to proč musím dojet. Tak, dosky s padlému sloupy, kovové trámy. Ty jsou tamhle. Jeden sloup, druhý sloup, třetí sloup. Takže skočíme do máničky. Ale já jsem chtěl ještě přijmout. Taky nic moc opravený. Ale snad. Takže mapičku a tudy. Kurva, to bude lepší. Tady bych se aj bál.
Wo bin ich jetzt im Reichtag? No. Oggi tutti, tutti. Tudy. Počkej, tady je skládka dřevo. Jaký divný. To je nakladka. Jo. No jestli to tak nebude. Tak radši si doplním naftu. Jen tam někde veš po cestě, ještě mám pocit jeden. Asi ne. Nevím zrovna, kde bylo. To asi nepůjde na tankovat takhle, že? Aha, jde, super. Tak, aspoň, že tady musím připojovat. Pěkný blátičko. Musíme to tak.
I'm still looking for audio. Так. To rozjíždění vytrhlo nějaký prase. Zkusím trochu bokem. A jsem zde. Tak. Tady je nakládka. Tak to zkusím tady. A zkusím nakládku dřevěný prkanekci. Jo, jsou tady. A dám si to schválně na nakládací plošinu. Tak, dám si vyřáb. Cčkem. Zvednout, kde je zvednout? Herko. To si děláš srandu. Ho, to nezvedne. Tak nic. Tak, hopu. A. Jeden, ten nejdou, to nechci zrovna. To je druhý, a třetí je tam. Tak zkusíme na tu dvojku. Tady je to časovka. Ještě to je fakt kousek tady. No to by mě zajímalo, co tady s tím udělám, s těma kovovýma trámama. Asi kloudně nic. Musíme tady mám nic nastavit na tyhle tlačítka, co by se tam dalo nastavit. Jakože na joystick. Čau, Mildo.
Co ty tady? To není možný. Jak žiješ? Tak. Jo, takže to bude tady. A furt po cestě. Jseš v práci a díváš se, jo? No, mě to čeká zítra. Tak to je fajn, že máš pohodičku. No to by se asi jinak nedíval, no. Co, kolik už toho máš udělanýho v tom? V bahně. Nebo snovu v bahně, sněhovým bahně. Jo, dík. Ale lepší je ten. Paystar tam mám. Tě za chvilku ukážu, až to tam dovezu. Au, au. Já to vezmu trošku bokem. Blikni. Já nevím, čím jezdíš ty. Už jsem tady jezdil i tou Tatrou, asi 815 nebo něčím. No pak mi štvalo, že to jezdilo strašně pomalu. Ale jinak nebyla špatná. Byl spíš té nostalgie, no, ten zvuk. Ještě mám tady i Fenix, ale na toho jde dát jenom vysoký a nízký závěs. Jinak k prdu. No, a tady nějaký. To je zrovna ten Paystar. A ten jede bahno nebo hno. Jsi asi v polovině, já tam mám nějakých 20%, mi to píše. Tak to jsi asi dál, no. Já jedu tak nějak podle map. Za chvilku budu objevovat ten ostrov, teď nevím ten název. Když ti skočím do toho Paystaru. Jo, pohoda, tyjo. To jede bahno, nebahno. Asi si koupím ještě jedno a budu jezdit s ním. Dám tam plošinu a zdar. Možná i větší ten by tam šel dát. Jeřáb. Ale mapu. Ta otočka. Jezdíš to taky na volantu?
Oluyor. Čekal zí video, mám celkem zajímavý. Máš to objemný komplet, teď tam mám nákladák, když přestačím papit. To je děsně. Taky přemýšlím, jestli mě to pak bude bavit, tyjo. Přestačím mapy, to je pak nářez. Zakoupit víc tahačů, že? A případně... Oh. Případně s cisternama. Je, já jsem si to mohl opravit, když jsem byl u toho Paystara. Nevadí. Tak. Přijedu sem a tam si přijedu s tím Paystarem. Háčko a jedem. Tak, hop. Ale já dobře skáče. Nevím, si jdu dobře. Proč se podívám? Jo. Něče bokem. Tak zkusím, jestli to do tankování půjde odsaď. Takže zdroj si mám servis. Jo, už tam to moc není. Jo, jsem chtěl opravit. Ne, dotankovat. Kam musíš jít něco dělat, tak ať se ti jde. Jo, díky. Ten je dobrý, teď já jezdím s tahačem v obchodě. Je zelený. Amerika, ten je super. Jo, tam jsem něco viděl, tak jo.
Chystám se na něj, jenom mít peníze. Tak, mapa. Co to bylo? Aha. Tak, mapu, a kde je ten třetí? Tady. Tak to zkusím tady. Ještě jak se vytáhnu. Ahoj, ahoj. No. To byl zas nápad. No, ještě kousek. Doufám, že ten strom cvěry. Ne, do stromu ne.
Tak ho fakt asi budu muset vyjet s tím tím. Ach jo. Špatná volba. No, zkusím se tam podívat tady. Dám si tam. No. Něco vidět. Tak zkusím, ale bojím teda. No, radši ne. Počkej, tady musím něco odepsat.
Так. Ну, структура у нас самая. Nějaký mix to se mi vůbec nějak moc nelíbí, ta hudba. Teď musím řešit pracovní věci. Tě. Už tam to jede. Jo, jedu špatně. Takže otočit. Tak, náklad nějaký tamhle. Thank you.
Так. Это уточнить. А. Musím na chvilku vyběhnout. Tak já jedu. No, trošku jsem tam porazil značku. No, 4,5 litru. Tak, co dál? Opuštěné ropné pole. To já jsem si tam měl zobrazit úkol. Zprava nákladu. Na to si skládka dřeva. Ty u toho je. Aha, 32 litrů. A je to stejně zamčený. Mám dokončit světlejší zítřky.
Wat is zo bedoeld? Wat zijn jullie nou op? Ah, wat is dat? Dat is echt nog een chenny. De borcenou antenu. Vozidlo se hrábem. To je zase hodně objíždět. Rezový odkaz. To je asi špatný překlad, ne? Zkusím si mu nějakou naftu ještě. Něco málo. Tak. Najdu na to značku uvidím.
Não. Como chamando isto? Formado. No, trochu štrka. No, tam ešte nemám objedený. Nevadí. Takže, to vezmu sem. Sem. Přes ty zrcátka není nic vidět. No, cisterna. Tak. Jo, já chci ještě... A je to prázdné. Jsem si zbytečně tankoval. Zkusím... Aha.
Tot ziens. Hidden, hidden. No, auto zmizlo. Tak, zase někdo. Tak. Hořící sily, časovka to nechci, zborce na to, jo, tady potřebuje to. To všechno zamčený. Takže asi skočím do tohle. Prodám ten cisternový přívěs. Děkuji, koma. Jo. To je dobře. Jo. Je tady vůbec někde čerpačka? A mohl bych se podívat ještě na smutilovskou hráz. Daleko.
Tui. Sto 2000, pěkný. Tak, ten kontejner, kde je? Tady, tady. Tak ho uvidím. Toč. No, tak to nám. Ha, ani se zkusím. Co ono nezvedne? Tak. Hmm.
van me heen. Так. No, tady. To si daleko myslím. To je už pěnovisko. Je to vychytaný. To je. Tak jak to tady je? To je zajímavý. A on to možná bude chtít to složit někde tím jeřábem. Ztracená anténa. To je zborce, no.
Non, je pense que c'était ou pas. Нам все светло. А, мне пса садить. Čiže to vezmu po bezpečné cestě. Nevím to někde vyklopit. Tohle si budu odbočovat. Tady asi ne ještě. Ukaž, jak to tady vypadá. Radši ne. Bláto, bláto. Co mě tady vadí? Asi kol, ne? Jsem se zrovna musel trefit, to je.
Yapmış. Co se to má chce? Prokličkování. Jo, jaký blbý pocit. Když se to bude muset skládat vyrábem, tak to nemůže se, ale se není potřeba. Tak, co ještě? Co protáhnu? To je ta časovka, to nechci. Nástroj po kroku. Aha. Do skladiště vrtnou soupravu. Tak by byl pocit, že tam je potřeba dlouhý návěs. Takže to ne. To je zamčený. To je taky zamčený. Takže jedině, že bych si tam musel koupit. To je ta firmní expanze zase. Já jsem od toho daleko. A tady je návěs. Takže by stačilo jenom upravit auto. To znamená, bych musel asi s tím, ale asi si teda koupím. Novýho pejstára nebo něco. Teď nevím, kde je. Zkusím na Černé řece. Kde je? Smutlovská hráz. Takže tady se nedá. Takže já musím na to smutlovskou hráz. Do garáže. Tak. Co si dáme? Je, to je 120. Ukaž náhled. Je to toto. Tak s tím dané, ale... ...82 000.
Tagliato ma muovo. Tylko krowa. Tady na tom nemám ještě. Dobrá, přikupím A plus B plus A minus. Celkem malá nádrž. Tak, kde je ten pejstor? Tak, přizpůsobit. A myslím si, že nízký na závěs. Tak. A. Kolo. Převodku. Určitě tuto. No, a tím jsem skončil. No to vypadá. Tak. Ještě jsem mohl zkusit, jestli by mě to nedalo bez hrníku nebo něco. Aha, za litr. Tak nic. Tak, a teď se dostat na ostrovní jezero. No, takže tudy. Tak. Tady auto? Taky mohl prodat. Ale kam... Tak já si dám bocem ještě. Ježíš, rychle rafám.
A když teda... Terénní cisternu. Tak dá. Jo. No, už to škola jsem měl. Ale kde to auto? Ještě kousek. Já bych ho musel vlastně opravit, mám pocit. Tak no. Takže... Tak. No, hnedka 11 tisíc. Tak, mapa asi to ne, mapa dosti. A jdu dál. Já jsem si tam měl dát asi šnorchl.
Так, запчагнем. Teda doufám, že to půjde. Jo. Zkusím 1500, to je pěkný. Takže já se přitáhnu. Na ostrovní jezeru se radši přitáhnu. Tak jeď, jeď. Tak je ta voda. Tady zkusím vzít bokem. Dobrý. Zase voda, jo. Jo, jo. Tak to jsem teďka... Jo, to půjde. No se to tady dá v oběd. Když to mi taky trochu vody. Toč. Toto bláto stříká. Jaký těžký. Dobrý. Tak. To je to super objednávka, ne? Počkat. Jo, totiž... A ten má... Jo, to bych chtěl totiž odvést, tady ty trámy. Nejlépe.
Wygląda na bieżę napad. No, zostanie to zamknięte. To takie zamknięte. Do precizy, ja jsem měl ten úkol. Takže to vezmu tím autem. Tady. Ještě nás to je po kroku. No a já teda... jsem zapomněl... Že když se vezmu tenhle návěs, tak mi tam má... To má dvakrát, ty teda kovový... Ten jednou, no tak budíš. Takže tohle dotáhnu sem na křižovatku. No, že se vlastně tady neprojdu. Nevadí, přetáhnu aspoň snad. Přitáhnu ho snad aspoň tam nahoru. To tam na tom vysoký závěs asi. Nebo teď nevím. Ale jo, asi jo.
Tak, že bych ho nechal tady. Asi jo. Co se dotankuju? Kudy. Svítí nějak tu kameru. Jo, jedu dobře. Čekaj mě to, asi těžko. Trošku si ho přitáhnu.
Zadelijk. Tot de Tak, Mexik nám skončil. Tak to dáme ještě někdy kousek zpátky. A ještě tady můžeme dodělat ten úkol. Tak. No, sláva. Tak kam proto? Tady. Stál po cestě. Je něco vidět. Tak, nová cesta. Tady jsem si ještě nejel. Pěkná hrbolečka. Tak jeď. No. To je vlastně, který bude ten most doprčit. Zavěný prkno. Jasně. Tak. Ještě kousek. Kde mám Máňu? Až tady do prčic. Tak.
Tak, dřevěný prkna. Ty krása, to ještě mám. Kurde, co je? Tak to zkusím tudy. Troška terénu. Tudy, tudy. Asi tudy. No, aspoň, že to je klídku cesta. To bych se měl možná i opravit. No, už jsem tady. No, takže se vlastně neopravím, protože to až za.
Tak, můžu to valit zpátky. Jo, dobře. Tady už. Jo? Tak, mostík pravenej. 12 z toho. Do kasy. Tak, s tímhle uhnu. Přece jenom jiná jízda, au, jiná jízda. Já se bez tak budu vracet. Je to až tady. No, vrchem určitě ne. To je otočka.
Tiens, encore là, c'est pas chiant. Perché ci crea paura tutto da solo? Так, там ще пойдет, укончим стрим. Швалим час 2 години, а спасибо, скачит на дня. Давай закончим.